nemůžu vypnout to blikání, já nemůžu za to, že ten boss je takhle nadizajnovaný a že se ho prostě nemůžu dát, protože je těžký. Jak je možný, že jsem nevylez vysto... Kurva! Ty padnout z té levý strany. Můžeš zapadnout z té levý strany pod mapu. Ty vole, mám to, pojď, umři. Mám ho?